Díky. Já bych se zeptal, slyšíte mě vzadu i takhle, když na vás hovořím bez mikrofonu? Kamera mě neslyší. Dobře, tak to zkusíme s mikrofonem. Takže já vám přeju dobré ráno. Jak se vám stávalo? Bylo to dobrý? Přežili jste to? Já vám řeknu, že mě ty brzké vstávání nedělají moc dobře. Já si radši jako tak odpočinu. Měl bych první dotaz. Je tady někdo, kdo je odvážný? Ať zvedne ruku, prosím. Není to moc rukou? Dobře, tak já těm, kteří byli odvážní, řeknu. Ahoj! Přihlásí se další, prosím, kteří jsou taky odvážní a nebojí se? Zkusme to, prosím, všichni. Takže, ještě jednou. Ahoj! Jak se máte? Dobře, bude ještě líp? Určitě. Super. Já jsem byl předběžně uvedený. To, o čem dneska chci mluvit, bude určité komplexní téma. A jako každé komplexní téma se skládá z jednotlivostí a já bych to nazval, že to je taková jistá mozaika. Použil jsem pěkný obrázek toho pána, asi na té fotce znáte a vidíte, že i ten jeho úspěch, i to, čím on byl, se dá složit z nějakých jednotlivostí. A když rozebereme ty jednotlivosti do detailu, tak každý z nás může na sobě takovýmto způsobem pracovat. Nicméně dneska tady spolu budeme skládat určitou mozaiku a po jejím složení se dobereme k tomu, co osobní růst je a jak na sobě můžeme zapracovat. Určitě jste sem dneska šli s nějakým očekáváním. Je tomu tak? Mohlo to být, že se bude jednat o jistého řečníka, který bude takový motivační. Motivační řečníci jsou určitě skvělí, ale z mého pohledu přináší vždycky takové nakopnutí na chvíli. Člověk odejde po té řeči, je plný takové energie, řekne si, jo, já něco začnu dělat, já to změním. Ale jak dlouho to vydrží? Vydrželo vám to někdo týden, měsíc? Ani to ne. Takže já bych razil, řekněme, metodu uvědomělého nadšení, kdy člověk určitým způsobem se rozhodne, ano, já do toho půjdu, já to změním, já mám to odhodlání, ale nebude to odhodlání takové, hurá, já to změním, ale druhý den a třetí už se řeknu, ale tak však to počká ještě do příštího měsíce a do dalšího roku. Osobní růst je určitě komplexní téma, takže se pojďme na to podívat. Trocha statistiky. Podíval jsem se na internet a tak letmo. 197 milionů odkazů na personal growth. 91 milionů odkazů na personal development. Vidíme, že to jsou témata, které na internetu jsou zastoupená. O čem to vypovídá? O tom, že o to se někdo zajímá a potenciálně to je určitý trh. Jestliže o tom ti tvůrci na internetu píšou, znamená to, že je zde nějaká poptávka. Já jsem si udělal takovou menší rešerši, jaké knihy mají knihovny v Ostravě. Moravskoslezská vědecká knihovna MSV OKES, cca 17 knih, které se, řekněme, v tom širším pojetí osobním růstem zaobírají. Musím ale říct, že nikdy ty knihy nejdou do té všeobecnosti. Vždycky to je buď o sebedůvěře, nebo o tom, jak být lepší speaker, nebo řečník, nebo to řeší, řekněme, konflikty, nebo tyto oblasti. Ale žádná z těch knih to nepojímala tak nějak obecně. A já si myslím, že když do něčeho se chci pustit, tak bych měl vědět nějaké ty základy. Taky asi nesednu do auta, už s tím vím, že jak se řadí jednička a řeknu si, tak to stačí, zbytek se naučím. Jo? Takže tyhle knihy vesměs bohužel teda to nepojímají v té obecnosti. Jako u všeho si myslím, že je důležitá teorie. Jsou tací, kteří mají rádi pouze praxi, ale já si myslím, že to musí být v určité soustavnosti. Nicméně ta teorie by neměla být příliš složitá. Mně se líbí věci, které jsou jednoduché. Nevím, jak vám, ale jestliže si udělám nějaký systém, já jsem tady, vy jste tam, není to nic až tak složitého. Co to vlastně je osobní růst? Teoreticky to je všechno učení, ale tak jednoduché to není. V minulosti se to často spojovalo s vzděláváním top managementu,
Já bych osobně to pojal jako něco, co nás urychlí, co nás nakopne, protože když bychom si dali na čas, tak za nějaký 20 let praxe se posuneme. Určitě budeme někde jinde, než když jsme byli absolventi, ale trvalo to. S osobním růstem nebo s tím, když na sobě začneme vědomě pracovat, můžeme toto podstatně urychlit. Když se podívám na definici přesně, co to je osobní růst, tak je to pohled na život, jak ho cítíme. Co chybí a co může být zlepšeno. Je to soustavné zdokonalování skrze učení. Bez učení nic nejde a učíme se podvědomě stále. Určitě jste slyšeli pojem sociální učení. Média jsou jedním velkým zdrojem toho, kde my čerpáme, jak se chovat. Přebíráme určité vzory. Získáváme nové samozřejmě vlastnosti, zvyšujeme si povědomí o něčem a provádíme i konkrétní změny. Hodnoty považuji za velice důležité, protože tím, jaký máme systém hodnot, jak na věci pohlížíme, v důsledku ovlivňujeme i to, jakou cestu si volíme a co je pro nás důležité a co nikoliv. Pracujeme i se svojí identitou. S tím, kdo jsme, na co jsme dobří, v čem máme talent a v které oblasti bychom se měli rozvíjet. Asi pokud nebudu mít perfektní hlas, nestane se ze mě operní zpěvák. A samozřejmě je důležité si poté ujasnit, co budu chtít. Z pohledu biznisu můžeme říct, že osobní růst je zlepšování skrze aktivity, kdy cílem je zvýšit svou zaměstnanost, zvýšit své uvědomění a samozřejmě posílit bohatství. Bohatství můžeme vzít ať už tím, že budeme mít větší obnos na kontě, anebo tím, že se budeme cítit bohatší skrze to, co jsme se dozvěděli. Já sám mám na internetu magazín a zpočátku, když jsem tam přispíval sám, jsem zjistil, že takhle to asi nepůjde, že budu muset požádat o pomoc více autorů. A došel jsem k jistému, za nějaké roky jsem došel k jistému zjištění toho, jak to funguje u těchto autorů. Mnozí mají na počátku poměrně velké očekávání toho, co dosáhnou nebo jak jim to půjde. Očekávají mnohdy rychlé výsledky, ale tak nějak bez toho, že by byli ochotní investovat do té praxe. Tedy budou z nich velice dobří autoři, ale bez toho, že by napsali příliš mnoho článků. A často i, co je sráží, je jistý pohled na ně samotné, sebehodnocení. A to si myslím, že je velice důležité. Osobní růst jako takový se, domnívám, nedá oddělit od toho, kdo jsme, jak se cítíme a jak na sebe pohlížíme. Ať chceme nebo ne, je to spojeno s naší psychikou. Takže pokud se příliš hodnotíme vysoko anebo příliš nízko, obojí nás sráží a komplikuje nám tu cestu dále. Když se zamyslím nad tím, co je to úspěšnost, co se vám vybaví? Já jsem občas se dívám na přednášky TED, díváte se taky na ně, zkuste zvednout ruku, kdo sleduje přednášky TED, docela dost. Musím říct, že mnohé z nich jsou velice inspirativní, já jsem si vylistoval takových těch top 20 a zaujaly mě mnohé z nich. Vycházeli i z vědeckých poznatků, takže nebyly to nějaké takové, že někdo přijde, vymyslí si nějakou teorii, se píše to, řekne si, to zní dobře, budu to prezentovat, napíšu o tom knihu, natočím videokurs. Znáte tuhle slečnu? Jak si myslíte, že se asi cítí? Jedno slovo. Její zima. To bych nepoznal, ale možná ano. Nějaký další pocit? Sebevědomá. Aha, ještě něco? Sebevědomá. A paradox je ten, že tato slečna měla na TEDu přednášku a ta její přednáška byla o tom, že vzhled není všechno. Ta její řeč byla poměrně krátká, měla 7-8 minut. Jestli znáte přednášky na TEDu, tak bývá takových 13-20. A ta její přednáška byla o tom, že chtěla předat zprávu, abychom my, tak říkajíc obyčejní lidi, věděli,
jak se tyhle, řekněme, atraktivní modelky cítí nesebejistě. Jak se cítí nejistě. Její zpráva v podstatě, když to zhrnu do jedné velice krátké věty, bylo o tom, nevíte, jak je to obtížné a vyčerpávající stále myslet na to, jak vypadám, aby vypadala dobře. Proč jsem to představil? Je to jenom ilustrace toho, že zdání může velice klamat. Takže někdo, kdo může navenek vypadat velice sebejistě, může vypadat perfektně, řekneme si, no tomu já závidím, takhle bych chtěl dopadnout, tak to zdaleka nemusí být takové terno, jak to vypadá. On vevnitř někde může být takhle malinkatý. Neříkám, že tahle slečna je, nebo paní, v žádném případě. Jaké jsou mé zkušenosti? Já jsem na začátku, asi před 3 lety to bylo, no 3,5, hledal jsem možnost zdokonalit se v angličtině v Ostravě. Zadal jsem do vyhledávače anglický klub a co na mě nevypadlo? Vypadl na mě řečnický klub zde v Ostravě. Byl i v angličtině, řekl jsem si, to je dobrá příležitost, zkusím to. A objevil jsem svět, který jsem předtím ani neviděl, že hledám, a ani jsem netušil, že by ho chtěl hledat. Něco úplně jiného. Je to v podstatě vystupování na veřejnosti. Když se tak setkám s lidmi, tak většina z nich řekne, to není pro mě, já jsem takový spíš typ, že jako se tak povolím s kamarády, možná u toho piva, ale aby někde vystupoval, pomlčko vystupovala před větším množství lidí, to ne. Nicméně musím po třech letech říci, že to člověka změní v mnohých dalších oblastech, v kterých to ani předtím nepředpokládal. Je to, když bychom to pojmenovali, ta dovednost, taková ta asi nejzásadnější, to zasáhne většinu z nás, kteří s tím máme trošku problém, tak v angličtině se to jmenuje stage fright, neboli obava z toho vystoupit před větším množstvím lidí. A pokud toto člověk překoná, pokud se přesto přenese, tak ku podivu se to promítne i do spousty dalších oblastí. Řekl bych, že je to takové silně praktický přístup k něčemu, co bychom jinak mohli rozebírat nějak teoreticky a odůvodnit si, že ten člověk překoná určité psychické zábrany, zbaví se problémů, které v sobě má, a tím pádem se mu začne dařit i v jiných oblastech. Ale to možná není tak důležité. Držme to jednoduché. Keep it simple. Prostě jakmile překonám nějakou překážku, byť se mi do ní nechce, tak najednou i v dalších oblastech jsem na tom mnohem lépe. Já ze své zkušenosti, ne že bych předtím měl problémy v nějaké komunikaci nebo vyjednávání, nevím, při jednání obchodních nebo takhle, musím říct, že toto mě posunulo o další level dál. Ještě předtím jsem se nakopl a řekl jsem si tak, a já do toho osobního růstu půjdu silou, protože nedokázal jsem se donutit. Řekl jsem si, uděláš jazykovou zkoušku, anglickou CAE. Jestli někdo znáte, to je taková zkouška, kterou potřebujete, když chcete do zahraničí. Taková, že člověk rozumí dobře a dovede se vyjádřit. Přihlásil jsem se na kurz, dal jsem si trošku vyšší laťku, řekl jsem si, musí mě to motivovat. Vydrželo to možná týden. Bez motivace to prostě nefungovalo. Zaplatil jsem poměrně kulatou částku, ale stejně jsem tam chodil a na hodiny jsem se nepřipravoval. Nebyl jsem nejlepší, takže v tom byl problém. Kdybych byl dobrý, tak jsem si to mohl dovolit. To nebyl ten případ. A nakonec oficiálně sám pro sebe jsem si řekl, no jo, tak vlastně ty tam teď nemůžeš chodit, ty se potřebuješ připravovat do školy, ty musíš dokončit disertační práci. Prostě angličtina teď jde bokem, to teď není důležité. Takže jsem tam v důsledku přestal chodit. Nakonec jsem stejně tu práci odložil o zase nějakou dobu, takže ten důvod, proč jsem tam přestal chodit, nebyl ten podstatný. A jaké ponaučení z toho pro mě vyplynulo? Člověk musí mít tu vůli, musí mít motivaci s tím něco dělat. Když toto nemá, tak může zainvestovat do čehokoliv a nepromítne se to, nedostane ten očekávaný přínos, který chtěl. Oblasti osobního růstu, na které se můžeme podívat, je to pracovní oblast. Myslím, že to je asi ta oblast, v které většina z vás se chce zdokonalovat, pokud jste, jak tak říkajíc, ajťáci nebo lidé zaměření na technologie. Nicméně nedílnou součástí toho růstu nebo toho, kde máme potenciál být lepší, zdokonalit se a v důsledku se lépe cítit, je určitě psychika. Je to duševní oblast. Je to, můžeme říct, i duchovní. Někdo může na to jít přes víru a já bych to nezbytně nutně nezatracoval. Ale je to také hledání životní cesty. Protože něco máme, tak říkajíc, společnosti nalajnováno. Koupě bytu, dokončení vysoké školy, manželství a tak dále. Ale co potom? Najednou zjistíme, že
to běží rok po roku, je téměř podobný a musíme hledat nějaké další cíle. Stejně bych to řekl, pokud někdo z vás podniká, tak stanovit si nějaké cíle, kam budu zpět, kam se budu posouvat. Dozajista bych řekl, že fyzický stav a toho, jak jsme na tom fyzicky a psychicky, spolu úzce souvisí. Jsme jedno tělo. Nemůžeme to oddělit. Takže to, že pracujeme 18 hodin denně nebo 12, je sice hezké, ale pokud nebudeme odpočívat, pokud nebudeme sportovat, tak dříve nebo později vyhoříme a ten náš mechanismus, to naše tělo, nebude fungovat tak, jak bychom očekávali. Fyzický a psychický stav nutně se promítá do toho duševního výkonu. A to se domnívám, pokud pracujete mentálně, tak to je to podstatné, na co se člověk musí soustředit. Já sám denně stojím u počítače, já teda tam nesedím. Stojí to někdo taky u počítače? Jeden? Že tři jsme. Aha. Mám s tím dobré zkušenosti, nevím jak vy, bolely mě záda, ruce, jiné problémy, když člověk si udělá takové vyvýšené pracoviště, není to špatné. Takže já dennodenně stojím u počítače a když jsem, tak říkajíc, ty další stránky své osobnosti zanedbával, tak najednou se to začalo promítat i do toho, jak jsem byl efektivní, jak jsem byl schopný pracovat. Takže fyzický a psychický stav se promítá do toho duševního výkonu, který v podstatě se rovná pracovní výkonnost. Co je důležité, velice důležité, si troufám říct, je to, jací jsme. Lidově nebo laicky bychom mohli říct, že to je osobnost, v psychologii se tomu říká charakter. Není to takové to laické pojetí, jako má dobrý nebo špatný charakter, ale charakter je v podstatě naše osobnost. Já jsem udělal takzvaný pavoučí graf, který nám ilustruje to, že těch jednotlivých faktorů, v kterých můžeme sebe hodnotit nebo se rozvíjet, může být spousta. Může to být sebevědomí, může to být řečnické dovednosti, může to být jazykové dovednosti, může to být dovednost hraní na kytaru, nebo kódovat, nebo invenční, nebo tvořivost, může to být cokoliv. A každý z nás takovýto profil bude mít odlišný. Každý z nás bude mít nějakou určité potenciality v té oblasti jiné. Někdo z nás je nadaný na to, aby zpíval, někdo jiný na to, aby efektivně a dobře vymýšlel algoritmy. Není špatné si uvědomit své silné a slabé stránky, zapracovat na tom a zapracovat na těch, které se si to zaslouží. Zrovna nedávno jsem slyšel zajímavou informaci ze školení firmy Microsoft. Oni udělali průzkum toho, v čem jsou jejich zaměstnanci dobří a špatní a rozhodli se, že to promítnou do firmního školení. Řekli si, logicky to, v čem naši zaměstnanci jsou špatní, se budeme snažit zlepšit, tak aby celkově naše organizace rostla a naši zaměstnanci byli jenom lepší a lepší. Investovali nemalé prostředky do toho, aby zdokonalovali ty dovednosti jejich svých zaměstnanců, v čem byli špatní, a po vyhodnocení zjistili, že to bylo celé na nic. To, že to zlepšení bylo pouze malé, množství prostředků, které do toho vložili, bylo nemalé. Co z toho plyne za ponaučení, které i oni vyvodili? Kolikrát je lepší se soustředit na to, v čem jsem dobrý, než tvrdohlavě lpět na tom, že se zdokonalím v něčem, v čem to prostě do určité míry nepůjde. Okruhy osobního růstu může být mnoho. Já jsem tady uvedl pro ukázku toho, co všechno můžeme tam zahrnout, co všechno tam může být. Nebudeme to číst, je toho spousta, ale ať už si člověk vybere cokoliv, může se posunout. Možná bych řekl, že i u chlapců, ano, třetí bod je umět zbalit holku nebo kluka. Já myslím, že pro dívky to takový problém není, pro muže třeba někdy ano. Nicméně i taková ta hloupost může člověka nějakým způsobem obohatit. A je to do značné míry třeba spojeno se sebedůvěrou nebo s tím, já jsem něco dokázal a když jsem dokázal toto, vím, že budu schopný se posunout i dál. Když to vezmu stručně, co je důležité? Důležité je určité motivace. Nakopnout se do toho, rozhodnout se. Řekl bych, že důležité, ale motivace taky z dlouhodobějšího hlediska. To znamená, ne, já se do toho pustím, koupím si knihu, přečtu si a bude to dobrý. Jak to dopadne? Nevím, jak vy, já jsem vždycky u zkoušek, jsem se tak nakopl a řekl,
na vysoké škole, řekl jsem, já si ty knihy obstrám jako první, ať mě nikdo nesebere, my jsme těch knih neměli mnoho, a budu první na zkoušce, zvládnu to, bude to dobrý. Nakonec to dopadlo tak, že jsem si půjčil ty knihy a tak, jak jsem je v tom batohu přinesl z knihovny, tam zůstali doma ležet. Většinou ten týden 14 dnů, potom už začaly běžet ty lhůty, kdy jsem to musel vracet, takže většinou jsem platil poplatky a v důsledku jsem ty knihy vrátil a potom jsem si je půjčoval později a na zkoušku jsem šel pozdě. Takže motivace, já bych řekl, taková umírněná. Nenakopnout se, já do toho půjdu, já do toho praštím hned teď mám tu sílu, ale říct si, já jsem se rozhodl a ta práce bude nějakým způsobem probíhat určité období. Já vím, že to nebude hned, ale jsem odhodlaný z té cesty nesejít. Výkonnost práce určitě. Oblíbené téma prokrastinace. Půjčil jsem si několik knih, které se touto problematikou zaobírají. A já myslím, že teď se asi zvedne dost rukou, když se zeptám, kolik z vás má nějakou knihu o prokrastinaci? Nebo si půjčilo aspoň? Ano. A funguje to? Už jste se toho zbavili? Ne. Já jsem si půjčil jednu knihu o prokrastinaci a ta kamarádka, když mi ji půjčovala, říká, no víš, já jsem mi nestihla dočíst, já jsem to odložila. Takže nevím, o čem to vypovídá teda, možná nebyla dost motivovaná. Důležitá je určitě psychická odolnost a sebevědomí, jak jinak. Metody osobního růstu. Možná jako první bych zmínil terapii nebo konzultace, chcete-li, protože domnívám se, že osobní růst je krásná disciplína, je to hezky pojmenované, je to krásná idea toho, že uvidím, jak to poroste nahoru, ale kolikrát jsou jisté překážky, které jsou v nás, které nám v tomto brání. A není špatné někdy nejdřív odstranit tyto překážky. Ať už teda může to být nějaká konzultace, existují koučové a tak dále. Rozšiřování komfortní zóny může být další metoda. Je to zase překonání něčeho, kdy člověk překoná sám sebe, má z toho dobrý pocit, stopne mu sebevědomí v logické návaznosti. Může být samostatná práce na sobě, knihy, ale co je důležité, se domnívám, je konání. Motivace je hezká věc, ale jakmile se rozhodnu, tak to udělat. Já obecně moc nemám rád novoroční předsevzetí, já jsem si je nikdy nedával a v čem jsem postupně došel k určitému zjištění, že jestliže něco chci udělat, tak to musím udělat teď, jinak to nemá smysl. Já mám zde další řečnici, kterou možná znáte. Znáte ji? Ano? Jo, zkuste zvednout ruku, ať vím. Dobře. Toto je jistá paní, má taky řeč na TEDu, určitě vám ji doporučuji ke zhlédnutí. A co je na té řeči zajímavé, nebo na tom, co ona vyzkoumala, je to, že v podstatě, když bych chtěl teďkom shodit ze stolu všechno to, o čem jsme se bavili doteďka, tak řeknu, na všechno zapomeňte. Důležité je, jak to zahrajete. To znamená, tato paní prováděla určitý průzkum nebo výzkum a došla na to, že jsou určité, ona tomu říkala, silové pózy, které v našem těle uvolňují testosteron. Když někdo vyhraje nějaký závod, tak udělá takovýto postoj. Nebo když je nějaký šéf a chce někomu vynadat, tak si dá takhle ruce v bok. A tyto pózy nás uvolňují testosteron. A v důsledku toho se potom cítíme sebevědoměji a jsme ochotněji riskovat, jdeme ochotněji do toho. Když to naopak potom jsou takzvané pózy, které jsou pravým opakem, takové, chci říct, slabožské, a ty uvolňují hormon kortizol, který naopak zvyšuje stres a v podstatě podlamuje tu naši víru v to, že uspějeme. Na blogu TEDu by měl být tady tenhle obrázek, který ukazuje tyto pózy. Takže obecně pózy, kdy zabíráme hodně místa, tak uvolňují tu naši dominanci. Viděl jsem i zajímavý komiks, myslím, že to byl Dilbert, který si dělal srandu z toho, jak pánové v práci všichni používají tyto silové pozice, takže stali tam takhle s rukama a nemohli se tam vejít a nějaká paní řekla, no
dalšímu teda kolegovi řekl, no jsem ráda, že ty seš takový poloviční chlap, jo, stalo teda jako takhle. Takže vidíme, že i něco, co nemusí být spojené s žádnou teorií, žádným praktikováním, žádnýma knihama, nám může pomoci. Tato paní doporučovala, když člověka čeká nějaká, řekněme, stresující situace, nějaký pohovor, nějaká, můžeme říct, i zkouška nebo vystoupení veřejné, tak aby si některou z těch silových pozic vyzkoušel někde o samotě třeba a že nějakým způsobem ho to lépe naladí. Co nás ovlivní v tom, jak se dobře se nám bude růst? Určitě ty hodnoty. Hodnoty, to, v co věříme. Protože pokud budeme věřit v něco, co nemá smysl, tak do toho nepůjdeme. Já bych v tomhle s hodnotama bych zmínil média. Média vtiskují, bych řekl, určitý pohled na svět. V tomto pěknou knihu napsal Neil Portman, Ubavit se k smrti. On teda, už je to ten pán bohužel už zemřel, ale bylo to zejména o televizi, ale myslím si, že i internet a tyhle nová média v tomto pokračují, že v reklamě vidíme pouze ten vzor úspěšnosti v tom, jak to je perfektní, nalíčené, úspěšné, šťastné, jako kdyby žádná jiná varianta nebyla. To samozřejmě nějak podvědomě sociální učení, co vidíme, to chceme, takže ani si to uvědomuje, kolikrát se to do nás promítne a vytváří to potom v nás určité postoje. To, čeho chceme docílit, nějaké cíle. A jsou ty cíle potom nezbytně nutně realistické, jsou nějaké, dávají smysl i pro nás? Já si nejsem úplně vždycky tak jistý. Musíme všichni vypadat jako Arnold Schwarzenegger, být úspěšný jako Steve Jobs a mít takové auta jako jiní miliardáři, mít jachtu, mít dům. Je to o těch hodnotách. Pro někoho to důležité může být, někdo může chtít mít klid, šťastnou rodinu a něco jiného. Takže myslím si, že je důležité si uvědomit to, co nám média předávají, je to jednosměrná komunikace, my to můžeme pouze přijímat. Maximálně přepneme kanál, ale mezi náma ta reklama je všude ze všech kanálů víceméně stejná. Důležitá je naše vůle a cíle vědomost. Je to spojené s motivací, ale motivace kolikrát si myslím, že spojená s takovým tím krátkodobým, ale cíle vědomost, vidím cíl tam někde v dáli, ale já jsem se rozhodl, že na tu cestu nastoupím a půjdu ji. Co je, myslím si, další problém, je to, jak nazíráme na věci, na lektory třeba, nebo na knihy. Jak to hodnotíme? Znáte takzvané pravidlo 30 sekund, respektive 3 minut? Z psychologie to je, myslím, že to přesáhlo poměrně více oblastí. Je to pravidlo, které říká, že když se na někoho podíváme, tak v podstatě si ho nějak zaškatolkujeme, řekneme, ten je nám sympatický, ten je nám nesympatický, tamhle mu čouhá něco z kalhot, má rozvázanou tkaničku a vytvoříme si o něm nějaký názor. A toho názoru potom se držíme a podle toho ho hodnotíme. A logicky potom to přinášíme i na ty názory a myšlenky, které nám on předkládá. Neříkám, že to zlomíme, já si myslím, že to má každý z nás, já to mám také v sobě, ale je dobré si to uvědomit a někdy si říct, nehodnotím já toho člověka zbytečně příkře podle nějakých hodnot, které jsem viděl v televizi, on není dost učesaný, není dost upravený nebo nemá dost pěkné kalhoty nebo něco takového. A samozřejmě v těch faktorech, které nás ovlivňují, je potom to, jak jsme dobře na tom fyzicky, psychicky a jaké máme návyky. Já jsem našel zajímavou zmínku o dvou takových typech, sova a skřivan. Předpokládám, že jste slyšeli. Sova je ten, kdo pracuje dlouho do noci a má rád ten klid a skřivan zase si rád přistane v 5 ráno a řekne si, to se dělá nejlépe. Já se zeptám, kdo je z vás spíše ta sova? Aha, to je dost. Skřivani? Ale jak je méně. Já se přiznám, že jsem sova, já jsem, nevím, jestli... Možná zajímavé je, jestli to je takové přijaté. Mě to asi, jestli mě to někdo naučil, tak to byla vysoká škola. Tam se všechno dělalo na poslední chvíli a prostě v noci byl klid, všichni už šli spát, tak po té jedné hodině už ten rámus ustal a člověk měl teda klid na to, aby pracoval. Zmínil jsem hodnoty již několikrát. Dovolím si tady přinést něco z psychologie. Jistý pan Šprager stanovil několik typu
osobnosti neboli charakteru. No. A vidíme, že to jsou nějaké základní takové hodnoty, které pro toho člověka jsou důležité. Je jich zde 7, pokud dobře počítám. 6? 6. A každý z nás si myslím, že by se v nich našel. Kdybyste mě chtěli zaškatulkovat, do které byste mě dali kategorie? Nějaký návrh? Do 4. Sociální? Aha. Možná bych měl doplnit, že nezbytně nutně budeme vyhraněni pouze do jednoho. Určitě, já bych se tam taky já rád sdílím. Jo. Teda na Facebooku tak moc ne, ale jinak jo. Jinak já bych se sám dal jako teoretický typ. Já mám rád teorie. Někdo určitě je na ten ekonomický pohled na věc, teda kolik mi to hodí. Nebo je náboženský, který má rád určité spojení, harmonii, anebo je politický, který prostě mu jde o to, aby získal nějaký vliv, moc a ovládl to. Já mám rád citáty a moudré myšlenky jiných. A narazil jsem na jednu, která mě docela zaujala. Je to, že největší objev mé generace je fakt, že lidé mohou změnit svůj život, když změní svůj způsob myšlení. Řekl to jistý pán William James, byl to filozof a psycholog. A když se podíváte na to období, kdy žil, tak to je 1840 až 1910. Tak já si říkám, pane Bože, my tady v 21. století, o několik desítek let později, se zaměřuje na nějaký osobní růst a ten pán už to věděl dávno, už tehdy. Jak to, že celou tu dobu se nic nestalo? Takže kolikrát z mého pohledu jiný pohled na věc, být ochoten akceptovat to, jak to vidí někdo jiný, perfektní věc. Já bych pro vás měl teď malé cvičení. Mysleli jste někdy na smrt? A přemýšleli jste nad tím, co byste chtěli dosáhnout? Malé cvičení je to, když si představíte nějakou rakev, může být jakákoliv, mně se líbila tahle. Takže si řeknete, tak, já jsem jako kdyby zemřel a co bych chtěl slyšet, aby na té smuteční, na tom procesi nebo na tom pohřbu, aby bylo o mně proneseno. Zde leží vážený občan, dosáhl toho a toho, byl velice zručný v tom a v tom a tak dále. Je to perfektní pomůcka na to, aby člověk si řekl, toto jsou ty cíle, které bych chtěl dosáhnout, to je to, co se mi líbí a k tomu se můžu vydat. Myslím, že to je perfektní, protože jinak se kolikrát vrháme téměř bezhlavě někam a já bych řekl, honíme něco, co nemusí být úplně tak přirozené pro nás, jako například ty vzory z televize. Z toho, co je důležité, bych si troufal říct, že je přijímat sebe a tím i druhé. Je to určitý přístup, řekněme, z nějaké terapie, ale pokud nebudu přijímat druhé, nebudu přijímat sebe. Když hodnotím druhé, hodnotím sebe. Pokud tady tuhle tvoji jednotu nebo dualitu si uvědomím a pokusím se na druhé dívat jinak, jsem ochoten a schopen se dívat i na sebe jinak. Důležitá je samozřejmě zbavení se trémy a v konečné důsledku si myslím, že v osobním růstu je spokojenost. Takže ať už si stanovím jaký cíl, důležité je, aby byl spokojený. Nemusí to být cíl, který má soused, nemusí to být cíl, který je vždy prezentován v televizi. Může to být něco úplně obyčejného, ale důležité, abych se cítil spokojeně. Jak na sobě pracovat? Já bych doporučil si ujasnit hodnoty. To, co je pro mě to důležité. Dovolit si být nedokonalým. To je veliký zdroj problému, když třeba s tou prokrastinací. Dost knih jsem si prohlédl, viděl jsem tam nádherné teorie a řekl jsem si, tam chybí něco to podstatné. To podstatné je to, a našel jsem to na webu, teda zejména v anglických pramenech, že prokrastinace, pokud teda člověk trpí opravdu prokrastinací, ta prokrastinace je spojená s tím, že má velmi vysoké očekávání sám o sobě a obává se toho, že selže. Pokud se to netýká tady tohoto, tak je to pouze odkládání úkolů. Pokud si dovolím být nedokonalý, tak mohu selhat, co se stane. A tím si dovolím zkusit cokoliv, protože v podstatě i když selžu, nic se nestalo. Můžete si vybrat knihu o osobním růstu, ale doporučuji dobře vybírat. Bohužel chybí nějaká širší teorie, která by řekla,
tady tímhle směrem, ano, tímhle ne. Dobrý kurz taky je dobrý. A v důsledku, jestli to, co jsme absolvovali, mělo ten efekt, který to mělo mít, se objeví většinou až po nějaké chvíli. Podstatné si myslím, že je osobnost. To, jací jsme. Doporučil bych nespěchat. Pokud člověk očekává výsledky hned, většinou na to tlačí a pokud to se nedostaví, tak se potom může cítit zklamaný a třeba se i nějakým způsobem hodnotit. Omily v osobním růstu zmíněné dokonalost. Chtěl bych zde zmínit takzvanou mezirůstu. Je to teorie, kterou pro římský klub zpracovala někdy v 70. letech paní McDowellová. A v principu to funguje tak, že pokud růst je příliš efektivní, tak v důsledku zadusí sám sebe. Bylo to spojeno se společností America Online, která byla tak efektivní v masové marketingové kampani, že počet zájemců jim tu jejich síť zhodil a jim paradoxně naopak klesl počet zákazníků. Cíl by neměl být příliš snadno dosažitelný. Pokud si stanovím cíl, který je příliš blízko, tak ho dosáhnu a musím hledat další. Novoroční předsevzetí obecně také nedoporučuji. V knihách o osobním růstu je, myslím, velká kulturní odlišnost mezi Amerikou a Evropou. Prostě máme jiný natyrel. A je tady zmíněn i coach a jeho PR, protože kolikrát, když ohodnotíme toho kouče, který vypadá perfektně, řekněme si, ten je dobrý. Tamten se špatně oblékl, nasilnuje tak dobrý. Může to být zdroj omylu. Jaké jsou limity osobního růstu? Máme určitou genetickou výbavu, přes kterou prostě nelze. Velice velký vliv na nás mělo to, jak nás formovali rodiče a takzvaná primární sociální skupina. To znamená ti lidé, s kterými jsme byli v kontaktu na počátku, ti nás v podstatě nějak dotvarovali, máme geny a ti nás dotvarovali. A s tímto se pracuje velice těžko. Je to spojeno často s určitým temperamentem. Někdo je takový kliděs od přírody a někdo je prostě bouřlivá, který se nebojí zařvat nebo se rozčílí. S tímto se pracuje velice těžko. Co se dá změnit, je ta osobnost. Jaké máme hodnoty, jaké máme nahlížení. Ovlivňuje nás samozřejmě i to prostředí, kde aktuálně jsme. Pokud neodstraníme překážky, které máme v sobě, například to, že se příliš máme na sebe příliš velké očekávání, chceme, aby to bylo perfektní, chceme, abychom byli ti nejlepší, protože to vidíme v té televizi, chceme být to stejné, tak často se můžeme srážet. Když dosáhneme určitých limitů v jedné oblasti, jakože tam vždycky jsou, ať už jsou omezené čímkoliv, nejlepší je přejít na další oblast. A pokud budeme očekávat příliš rychlé výsledky, v důsledku nás to může opět zklamat. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám, abyste se nebáli přijímat i odlišné názory, jiné pohledy a třeba si to sami vyzkoušeli, jaké to je. Děkuji. Děkuji. Já bych řekl zkoušením. Já jsem člověk, který si vyzkoušel poměrně hodně věcí, nebo hodně věcí mě baví. A třeba jsem jednu dobu kreslil. Měl jsem ambice dělat do grafického designu, nějakou dobu jsem to i zkoušel, ale nebyl jsem v té době dostatečně vytrvalý a dosáhl jsem určitého zlepšení, ale prostě nebylo to dost. Nebylo to dost. Zjistil jsem, že prostě tady v téhle oblasti mám určité limity, není to ta moje silná stránka a vyzkoušel jsem několik dalších oblastí, až jsem třeba našel to, co mi vyhovuje. Že mi to vyhovuje obecně cokoliv, co je spojené s komunikací, ať už psanou nebo verbální. Takže já bych doporučil vyzkoušet, udělat si takovou rešerši toho, jaké oblasti mohou být, protože jich taky není milion, jejich určité množství a v nich
si najít tu, která mi bude vyhovovat, případně koresponduje s nějakými mými hodnotami. Je samozřejmě problém potom, když člověk má silnou stránku v oblasti, která je mu zcela jako ukradená. To je potom problém. Ale pokud toto nenastane, tak asi pokusem. Děkuji, to je velice dobrá otázka. Já bych řekl, že růst je krásná věc, ale stagnace je ještě lepší. Protože většinou po růstu přichází pád. Ne, toto je v ekonomii, pardon, to ne. Růst je, ano. Růst je, já bych řekl, že je určitá růstová fáze a poté by měla nastat určitá fáze udržování. Neboli kdy dosáhnu určité úrovně, která mi stačí a řeknu si ano, jsem spokojený nebo spokojená, buď se mohu věnovat jiné oblasti, anebo pouze to budu udržovat. Takže obecně bych růst bral za ten dobrý. Samozřejmě můžu říct, že růst by mohl být špatný za předpokladu, že jsme sami se sebou spokojeni. Potom nemusíme nutně růst. A na otázku, kdy přestat růst, já bych úplně nedoporučil zcela přestat růst, ale vždycky se přesunul na další oblast. Typickým příkladem bych možná řekl, nějakou chvíli se člověk zdokonaluje v nějaké oblasti a je to o tom růstu, jeho osobním. Ale jakmile dosáhne určité úrovně, tak jako kdyby už to zlepšení je velice pomalé, už se zpomaluje. Takže tam by byla ztráta určité motivace a už by to nemělo kam růst. Tak potom si může najít jinou oblast, například, že bude ty své zkušenosti předávat někomu dalšímu. A zase má strašný prostor na to, aby se zdokonalil. Aby uměl to někomu dát. Aby uměl třeba zapálit tu jiskřičku, které potom se stane ten požár. Takže ano, je možné přestat růst, ale je dobré si najít nějakou jinou oblast. Okay.